televizory. 10 000 korun, kdo na tady dvolitrový koštěř, ale destilátu. A to musíš tát zase přes zubí a... Uherské hradiště. Iš to Uherské hradiště. Fest, já. To bylo na tom Vinobraní. No myslím, no. In Folklor Fest in Hradiště. Wettkampf. Wettbewerb. Ja. Zwei Liter. Ja, muss mit... Zentral Fersen. Stadt Fersen, ja. Kamera. Ale destilát. Gořelko. Slivovic. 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 Zwei Liter muss. Ja, und für... Der Fest. Ja, ein Fest. Ja, Slivovic nicht Wasser. Achtung. 10.000 Kronen. Ja, ja. Das war... Slivovismus. Alkohol, Luft. Vyhrál někdo? Ne, to musí před... A vyhrál tam někdo? Jo, že posválíte. Stopt alles on de tong. To je druk. Ik wil alles op de tong. Oh my god. Wie das?